Tleskni. A jedno. No? No? Pro, líky. Dej si tu kočku doleva, kurva. Dej si za tu tašku. Tašku a kočku, ať to nevidím. No? No, to je dobrý, pojď. Pro, líky. Pojď. Ona tam může jíst, nebo ne? Jo. Jo? Pojď. Pro, sorry, so not so much. No, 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 thank you. I'm just trying. No? Něco na mě, něco nebude vždycky na mě hledí. Pojď, vole, vy potřebujeme si záznamy, pojď. Řekni to. Pro, klíky. Pro, klíky. Dobrý.